Úchvatné, strhující, ohromující, překrásné, neuvěřitelné, okouzlující Norsko. Země, jejíž základem je voda a hory. Národ vyznávající dávné tradice, který se ubírá vstříc budoucnosti za pomocí důmyslných inovací. Objevte kulturu, historii a stavitelské divy této země z nové perspektivy. V nové řadě seriálu Evropa z výšky v neděli ve 21 hodin na National Geographic.